Dámy a pánové, naším dalším hostem je René Zavoral. Dobrý večer. Pan René Zavoral je generální ředitel Českého rozhlasu. A možná jste ho viděli, vy jste teď dost vystupoval v poslední době. Tak úplně jsem si to nepřál, ale je to tak dobrý večer ještě. No taky to souviselo s tím, vy jste tam měli takovou aféru v rádiu s redaktorem Kroupou. Malinkou, já myslím, že to byla malá aféra. No malá aféra, ono, vy jste se tam dohadovali, jestli reportáž byla objektivně správně a tak dále. A já, aniž bych studoval to sám, tak jsem se podíval na výsledky rozhodnutí etické komise Českého rozhlasu, který napsal, že hlavně je dobrý všechno vyřešit. Vůbec, ale jako rezime nedala teda. Napsala, že je třeba všechny věci řešit v rozhlase, v rámci struktury. To. Pak jsem se díval, že vy jste vydali s ředitelem zpravodajství zprávu, že jste kamarádi, i když každý trváte na svým. Ale kamarádi jsme pořád. No, ale takže jste taky nic nevyřešili. To znamená, tam byla aférka, že buď vy jste to špatně označil a měli by vás vyhodit, nebo on to špatně udělal, měli by jeho vyhodit. A skončilo to tím, že jste všichni řekli, že je všechno dobrý. Takový český řešení. Teď jsem to chtěl říct, to je typické české řešení. No. A já myslím, že vlastně pravdivé. My jsme si tam každý našli kus své pravdy. Já vím, ale já vždycky nad tím žasnu, jak máme ty instrumenty, kodexy, kritéria, etický komise, pak rady a všechno to skončí tím, že to, co se stalo, se nic nestalo. Ne, tak stalo se, ale já myslím, že jsme si to vyříkali s kolegou Pokorným a že jsme si zase padli tak nějak do náruče a že všechno v pořádku. Všechno pořádku. No, já vám něco řeknu. Já občas poslouchám Český rozhlas jako konkurenční médium, protože já pracuju jako pro daleko svobodnější médium a tak to občas. Tam je jedna věc, nad kterou mě zůstává rozum stát. A vy to jako generální ředitel musíte vědět, jak tam volají ty posluchači do těch pořadů. To je asi nejneoblíbenější část pro ostatní posluchače, kteří tam nevolají. Ne, to ne. To, víte co, to je jako něco, co... Já chápu, že to kdysi vzniklo, to má svoji genezi, hlas lidu, hlas boží a že teda to... A tak jim udělejte pořad posluchačům. Mohl by se jmenovat Sekaná nebo něco takového. Tam ať volají ty moudra a pak si to mletý maso těch informací dají. Ale tady se mluví o nějakém problému a teď máme posluchače. Volají furt ty samý, to víte? Často. Tam je ten profesor z Davids. Často. To není profesor, on říká, že je profesor, to není profesor. Těch profesorů je tam víc. Pak je tam ta paní, co nejdřív pozdraví všechny redaktory Českého rozhlasu, kterých je asi 200. A pak začne říkat, že nám přeje všem pěkné ráno. Ale já zjišťuji, jak vy máte naposlouchaný ten rozhlas, což kvituji. No tak kvituji. Já konkurenci sleduju. A i možná víte, že my máme letos 95. výročí a já vám pro vás dárek. To jste hodné. Kniha v hlavní roli rozhlas. Je tam také pasáž vašeho bratra o tom, jak váš tatínek prodával radiopříjimače. Ano, Philips. Přesně, takže já jsem si říkal, že máte k rozhlasu krásný vztah a takhle ta kniha. Máme teda hlavně dobrý vztah Philipsu. Horší je vztah Philipsu k nám. Ale máte pravdu a můj otec a rádio byla kapitola sama o sobě. A tam to je v té knize. My máme v sobě trošku to, ten úraz a já jsem s otcem tady ještě byl díl, kdy jsme lovili ty zahraniční rozhlasy a bylo to v té změti těch kvílivých, krátkých vln, kde stačil malej pohyb a ztratil jste to. Ale já myslím, že rádio má svoji perspektivu díky katastrofální dopravě, člověk poslouchá rádia, aniž by chtěl čím dál víc. To máte pravdu, že dopravní zpravodajství je asi u posluchačů to nejoblíbenější. No ale vůbec to máte v autě dělat. Teda je pravda, že jsem často s taxíkama moc se díval na televizi. To je pravda, to jsem zažil taky. A s těma jsem přestal jezdit. Já jsem přestal jezdit s taxikáři, kteří poslouchají něco jiného než Český rozhlas. Jo, a já zase, když jsem jel a koukal na televizi, tak jsem se modlil, aby ho to moc nebavilo. Jo, když to tak jenom kontroloval, když se zakoukal, tak mě polejvalo horko. Oni si to tam přešperujou, ty blokace, aby mohli to. No a prosím vás, to, ten Český rozhlas, tak to je kolos, že jo? Teď jste říkal, že budete propouštět 100 lidí, to si užijete tam. 100 až 120, no.
No, no to je takový hrdopíšek, to počkejte, oni vám tam rozpoutají válku. To já doufám, že ne, že ne. Pochopí ne. Já ty ušetřené peníze chci zase vrátit lidem a zvýšit jim platy. No ale už ty vaši odboráři řekli, že s tím nesouhlasí, a což je zase legitimní, odboráři určitě nesouhlasí nikdy s ničím. Nikdy s ničím. Co se týká jaksi propouštění platů a podobně, no tak... Jak se na to cítíte? Ne, tak já jsem pochopil, že odboráři mají takovou zvláštní taktiku, zejména v rozhlase, že oni chtějí pro všechny všechno, což ve finále znamená, že nikdo nebude mít vůbec nic. Ale to chtějí všichni odboráři velmi taktika. Často. A já myslím, že my se domluvíme v rámci rozhlasu. Jo, já myslím, že... A prosím vás, nějaký takový pořad, všim jste si, že tady máme v Česku, v televizi mluví o politice jenom politici, to je jaksi úplně k nepochopení, nikdo jiný skoro. Ale v tom rádiu mluví i komentátoři, ale těch komentátorů ta země má asi 5, komentují všechno už asi 20 let, čili u všech zhruba víte, jaký mají politický pohled, na tom není špatného, ale že by to taky někdy potřebovalo trošku oživení, aby tam byl někdo? Naprosto s váma souhlasím. Myslím vás, tak já bych tam mohl dělat vám ředitele. A já hrozně rád, jako opravdu. Jsme to roztočili tak to rádio, že by se to nikdo nespamatoval. Vy jste kápl přesně na to, co mi vadí, a to je přesně, že mám někdy pocit z vysílání, že víc než 5 komentátorů v republice. A ono je samozřejmě 50, 50 a tak dále. Že? A ono je to pak takový to souhlasným ručendo. No? Jak říkal kolega, oni vždycky rádi říkají, přesně souhlasím s kolegou, ještě bych to doplnil o to. A to je to, co mi kolegové někdy vyčítají, protože já volám po té rozmanitosti a to se úplně nikde nosí, zjišťuju, že se nenosí. No tak to rozjeďte trošku. Teď to rozjíždím právě. Jo, jak to děláte? Já myslím, že za ty 3 měsíce se to rozjede poměrně ve velkém všechno. Jo. Já tomu věřím. No ale jak to rozjedete? Přijdu tam nějaký lidi, obměny nebo? Obměny určitě, provětrá se to trošku, bude nás o 150 mí nebo 130. Myslíte, je to tam trošku? A předpokládám, že přijdou i zajímavé nové tváře. Já budu tlačit na zpravodajství, aby oslovali více komentátorů, více lidí. A kde vyberete nový tváře, jako, když chcete? Já pevně věřím, že já myslím, že spoustu zajímavých tváří v regionech. Já myslím, že my jsme možná takový uhranutí tou Prahou, ale já jsem původem z Ostravy a věřím, že v regionech je celá škala zajímavých lidí, zajímavých osobností. Tam nějak ty Pražáci nějak hrozně neradi sahají do těch mimo pražských vod. Vy jste ředitel na jak dlouho? No na 6 let a ještě mě chybí 3 a čtvrt roku. 3 a čtvrt roku. Mandátu. Tak za těch 6 let vy to můžete proměnit, ne? Tak já doufám, že se něco podaří. Jako přeju si to. No. Teďko výsledky v poslouchanosti máte docela dobrý. Šlo to nahoru, tak jsem rád, zejména Radiožurnál, tak jsem rád, že ty výsledky se dostavují. Já jsem říkal, že ty 2,5 roku se snažíme něco dělat. No. No a vy tím, že jste tam tak dlouho, tak byste měl vědět, ne? Já mám kolem sebe šikovný lidi, to je základ. Jo, já kolik jich máte? Tak těch zaměstnanců, tak těch je hrozně moc. Ne, ale těch kolem sebe takovej ten... Tak já mám takové, no, tak... Máte sekretářku? Mám šéfku. Kolik je? Kolik je? No, je o rok starší než já. Jo, takhle... A to je sekernice, čili... strašná sekernice. No ne, ale odbornice. Odbornice a sekernice v jednom. No, odborně, no, tak když... To se nevylučuje. No. Čili vy máte jednu svoji sekretářku, tak, pak máte takovou tu předkomůrku, ne? Mám takovou předkomůrku. Tam sedějí takový ty... Takový, řekněme, že ten tým je tak jako ten nejbližší 5-6 lidí. 5-6 lidí. Hmm. Máte poradce? Měl jsem, zrušil jsem je. Jo. Já jsem zjistil, že tak k ničemu úplně. No. Vlastně ve finále to rozhodnutí musím dělat, já, takže jsou mi poradci úplně k ničemu. No, takže tam máte sekretářku, tu hlavní tu máte u sebe, pak je ta předkomůrka, tam je 5-6 lidí. ne, tam je jedna. Jedna. Taky sekernice, nebo tam je naopak taková mladá, co se zaučuje? Ta je taková milá. Ne, není sekernice. Jo, taková milá. Jo, ona se učí, jak si pracovat v rozhlase, ne? Já doufám, že... No. Předtím v rádiu nepracovala, pracovala ve škole, pracovala. Ne, nepracovala, jo. Zaučuje se zatím. Zaučuje se. A uvažujete o tom, že by tam taky byla třeba nějaká mladá taková, ale komentátorka? No, já bych byl hrozně rád, ale ono se zjišťuje, zjišťujeme, že těch mladých komentátorů je velmi poskromno. Jo. Ony obecně novinářky, mladé dámy, ochotné komentovat, jako moc jich není, fakt jich moc není. No, to je možný. Já dokonce... Ono je možná blbě platíte, ne? A to si ani nemyslím, já myslím, že je dneska umíme zaplatit, ale nejsou. No tak počkejte, nejsou to vymyslíte ty vaše vykryvačky, ty jsou placený dobře, ale... Ty nejsou zase dobře placené. Ne, no tak oni to budou jako šanci, jo. Ale ty komentáře... Chytit ředitele, teda chytit život za pače si, jako no. Ne. Já myslím, že platíme dobře, ale fakt nejsou. Nejsou dámy, komentátorky, které by byly... Není to k sehnání. Jako. Není, je to nedostatkové zboží, vyloženě. No tak udělejte takovou veřejnou soutěž, nebo tak. Nebo já vám můžu pomoct a tady nějaký vyzkouším. Ne, tak jako já jsem se teďka z těch tendrů takový nešťastný, protože já když jsem minule hledal právě dokrývačku na to odpoledne, tak mě se do tendru... Abyste dal do zadání, hledám dokrývačku? Ne, asistentku generálního ředitele na odpolední hodiny, jo, od 14 do 18, a mě se tam přihlásili 3 řeznice.
To chápu. Já jsem to právě nepochopil úplně, proč se tři řeznice hlásí ke mně do sekretariátu, ale možná, jestli mě někde viděli dámy, no, tak si možná řekli, že mám slabost pro dobré maso a dobré jídlo. Mimochodem klobouk dolů přes dramaturgii vašeho pořadu, protože mě zařadit s mojí postavou za odbornici na životosprávu je majstrštyk. Kontrapunkty, to je naše. To je krásné. To je královská tady specialistka. O to víc právě, to no. Klubok dolů. A my jsme to tak brali, jsme hledali úplnej protipol, našli jsme vás. René Zavoral. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na skanu, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.